Vážení přátelé, máme tady další takový super zážitek. Koukejte se na to, celý RMK parkoviště máme sami pro sebe s Bobeškou. Perfektní věc. Dřívího je tady připraveno spousty na grill. Jo, k dispozici máme tadyhle jeden grill, jedno sezení k tomu. Tak. Tamhle máme druhý grill, tam zrovna grillujeme. A druhý sezení. Aby to nebylo málo, tak jsme si ještě dali svůj stůl.